že Mark Safari, kterému je 13 let a soutěží již na velkých koních, nám právě předvede svou trezorní úlohu. Po něm se připraví Simona Spurná a pak Alexandr Pokrovský.
Takže váš potlesk patřil Marku Safari, který jel na koni Donatelli, tedy desetiletém Valachu, reprezentovali jezdecký klub Žižkovec. Jak jsem ji říkala, Mark je nejmladším účastníkem, ale musím to dopřesnit na velkých koních, protože samozřejmě jsme viděli, že na ponících zde jela jednak desetiletá Sára Vigrálková a paté také 12letá Zuzana Baloušková. A to byla kategorie pony.